Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Angler Call of the Wild, zdravím všechny rybáře, rybářky, hráče a hráčky u další epizody z Angler Call of the Wild tady na kanále Krobot. A dneska se podíváme na Isle Zasendulo, což je nová DLCčková mapa do hry Angler Call of the Wild. Je to mapa z jižní Afriky, můžeme tam ulovit 16 druhů zvířat a my zkusíme ulovit nějaký kapry. Pojďme se podívat, na co budeme toho kapra lovit. Mám na to takový speciální prut. No speciální, prostě je to můj speciální prut. Kapitán 33 až 15, naviják 13 až 7, vlasec má 15 kilo, plovák jedničkový háček a na tom budeme střídat těsto a sejra. Na této mapě jsou tři kapři. Common carp, grass carp a mirror carp. Já už jsem grass carpa ulovil 13,5 kilo, hele, ten to byl macek, kámo, a ten šel na to těsto. Toho mám ve zlatě. Chtěl bych ještě ulovit tady tohoto, ten jde na sejra, a tady toho mirror, a tady taky na sejra. Takže uvidíme, jestli se mě tyto kapry podaří ulovit. Já začnu teda s tím těstem, hodím to tady a zkusíme ulovit toho grass carpa. Ten by měl být jednoduchý. Podle mě by to tady v tomto mělo být, v tomto rybníce nebo v této sádce, já nevím, jak to nazvat. Než se nám tam chytí, tak nezapomeňte, že v popisku pod videem máte odkaz na Discordový server kanálu Krobot, na Instagramový účet kanálu Krobot a na Steamový účet kanálu Krobot. Budu rád, když mě i na všech těchto sociálních sítích podpoříte. No a teď už bych potřeboval, aby se mě tam chytl jako ten kapr. A už je tam kamaráde. Už je tam, tak pojď kámo. Jedna. Co zjedevej, co to bude za mazlíčka. Tak pojď. A taháme. Pozor, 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 tak to budu muset trošku přidat, ten mě odchází. Pojď, pojď, pojď. No, tak to bude něco většího, 55, dáme 50 a jdem na to. No, tak to budeme chvíli tahat. Jo, jo, to je dobrý, že to jsou velký ryby a u toho prostě musíš jako, no jako není vytáhlý jak čudla. Dívej se, ten vůbec nejde, kámo. Vůbec, ten se jako pěkně spouzí, ty kráso, ale jo, jo, táhnu, to bude stříbňák, to na zlaťáka nevypadá. To na zlaťáka nakonec, hele, nevypadá, protože to si myslím, že ten by se ještě trošku jinak tady jako házel. Přece jenom už jsem jednoho zlaťáka jako ulovil, nevím jako na jaký to bylo prut. Dívej se, kolik je tady těch ryb dole, ty kráso. Pojď, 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 kámo, pojď, pojď, pojď na padesátku. Úplně na pohodu, hele, tady nemá šanci a už se tam začíná objevovat, no je to maciček, hele, ale ono to jako hodně zkresluje, takže je dost možný, že to bude nějaký stříbrňák, nezdá se mě to na zlaťáka. Kolik tam mám, 50 na tomto prutu, a dívej se, vůbec to jako nepřitahuje. Teď, ještě trošku přidám, jo, a teď to přitahuje, dám ještě 70, ne. Ty kraso, tak pojď, pojď, pojď. Dívej se na ně, on se začne hodně škubat, až ho budu mít tady na krátko, to ještě začne jeho chvíle, pojď, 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 no, tak jako nevypadá to úplně, no kámo, to nevypadá vůbec na sušinku, to nevypadá na sušinku, pojď, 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 kámo, tak co to je? Silver 10, 10,68, no, nakonec, hele, dobrý kousek, kámo. 10,68 není vůbec špatný a táhli jsme ho teda minutu 40. A už je tam, už je tam, už je tam, pojď, pojď, pojď kamaráde, ťukni si jednou, dvakrát. Je to kapr, ale nevím jaký. Pojď. Tak, pojď. No, to nevypadá špatně, toto nevypadá špatně, kamaráde, protože brzdičku mám na 80 a cuká se. Jo, tak to by mohlo být pěkný. Brzdičku mám na 80, dívej se, a tak ho tahám. No, že bych tahal nějakýho zlaťáka, kámo. Pojď, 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 no, ale dívej se, pomaličku, ale jistě namotávám, tak pojď. Teď už jde, teď už to vzdál, teď už mě to jede. Jo, tak ten se teda jako nakonec, ty jsi to vzdál, kamaráde, to mě neříkej, že seš. Ale to teda asi bude nějaký stříbrňáček, když se to tak moc jako nespouzí, tak to asi, jo, tady už se dole ukazuje, tak pojď.
Co takhle, jak to tady vypadá z té, z tého břehu? 7 metrů. Teď se ještě tady na konci bude trošku chtít, no, i když, čověče. Pojď, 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 no, tak ty jo, tak, tak já bych to tady tak typoval, že to, no, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Ježišmarja, to je možná, je to velký. Pojď, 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 kamaráde, možná to bude macek. Jo, silver 951. Pojď, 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 zase tam něco je. Tak, pojď. Jo, tak to je, kámo, macek. Toto je macek. Tak toto je zlaťák, jak vyšitej, kámo, protože už se mě to při 80. Ty kráso. Podíváme 58. Tak toto bude, kámo, toto bude macek. Toto je zlaťák. To je zlaťák tutově. To je zlaťák tutově, protože já ho nemůžu vůbec přitáhnout. Ty kráso. Dívej se. No, tak to jsou zvědavej. No, dobře, toto nepotřebuju. Tak, teď. Tak pojď, pojď, pojď. Vůbec nenatahuju. Pojď, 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 teď, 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 teď. Teďka jsem začal trošku. Pojď, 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 pojď. Tak, to bude nádherný kousek. To už cítím, to už cítím. Tak, ten se hodně spouzí, kámo. Toto je, toto, to bude zasloužený úlovek. Vůbec, vůbec nenamotávám. Tady to má 7,5 metru, jo. Tak nerad bych to přetrhl. Takže jsme na 26 metrech. Můžu ještě přidat. A dívej se, co tady plave dole. No to si děláte ze mě srandu, kluci. Já tady jednoho plave, já jednoho tahám, doufám, že mu nejdeš na pomoc, kámo. Tak to bude na dlouho. To bude na dlouho. Ty kráso, tak to je hodně silný kousek. Já zatím furt rolovím ty grass capri, toto bude taky ten grass. To nevadí, jestli bude zlatý, tak mě to nebude vadit pro tuto epizodu, tak to bude pěkný. Pojď, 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 20 metrů. No, já už jako nemůžu mít větší prut. Nemám tak, pruty bych mohl mít, já nemám ty navijáky už jako lepší, toto je maximální naviják, který můžu mít. Ale to si myslím, že úplně na pohodu, já nevím. Že prut mám na 30, já nevím kolik na kolik si, 15 kg by měl utáhnout ten vlasec. Takže to, jestli to bude méně jak 15 kilová ryba, tak by to mělo vydržet. A u těch navijáků prostě tam jsou na maximum, tam už je jenom jeden jediný druh navijáku, typ navijáku, který bych si mohl koupit. Ale ten můžu až od nějaké úrovně, zatím na té úrovni nejsou. A tady s tímto se teda peru, ale už by se tady měl objevit. 10 metrů, kámo, vůbec nevím, kde seš. Počkej, počkej, počkej. Pojď, pojď, pojď. Ty, vůbec to nepřitahuju, vůbec. Teď, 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 teď. A ještě jak se bude teďka, jak se mě bude přibližovat a bude cítit, že se blíží ke konci, tak se začne ještě trošku vztekat. Jo, už je tady. Už je, ty kráso. Tak to by mohl být zlaťák. Dívej se. No, 6,5, to bude zlaťák. Hele, to bude zlaťák. To bude zlaťák, pěkně se s ním jako pere. Pojď, pojď, pojď. Hlavně ho teďka ne, to hlavně, a teď, pojď. Tak to bude zlaťák, jak vyšitej. 16,9. Ty kráso. Tak to je, fúha. Tak to je macák. To je macák. Jak toto bych měl na štverý Vánoce. 16,9 a 85 cm. Já nevím, co toto je za kapry, ty brďo. Takový velcí kapři. To se mě snad nechce ani věřit, ty brďo. No, tak asi jsou, jako. Na těstičko 27 stupňů je. Takže jsem si svůj rekord zvětšil o 2,69 a o 5 cm je delší. Nádherný kusanec, teda, tak ten mě udělal radost. Prošel jsem si skoro celou mapu tady na Isundulo, nebo jak se to jmenuje. Co tady mám? Point of interest. Takže tady jsem lovil ty kapry, ty grass kapry, ty travinový, nebo jak to nazvat. Byl jsem všude tady u těch jezer, v těch
To je taková přehrada velká, všecko super, až tady jsem narazil na dalšího kapra. Měl by to být tady ten common carp, tady ten běžnej, nebo jak ho nazvat. Takže toho si zkusíme tady ulovit. Šestka háček, mám tam cheese, takže sejra. A možná to hodím ještě trošku dál. A tady bychom mohli teda ulovit dalšího kapra. Vůbec se mě nedařilo teda nikde jinde na ty kapry narazit. A to ani na toho, tady tohoto, a ani na toho mirror carpa, což teda by měl být asi největší kapr z těch všech tří, co tady jsou. Tak pojďte, kluci, pojďte, máte tam háček, máte tam sejra, a už ho tam vidím, vlevo už tam nějaký jde, to doufám, že to je on. Hele, ty kráso, je to on nebo není, no to já z toho prdla i spoznám, ty brďo. Tak uvidíme, tváří se zajímá, a to je možná ten mirror, kámo. Tak to jsou zjedavej. To jsou zjedavej, co toto bude za kapra. Tak pojď, kámo. No, nějak moc se to nenatahuje, takže velikostně to nebude žádnej velký klacek, ale teď si teda nejsou jistý, co táhnu, čověče. Tak pojď, no, moc to nepřitahuju, čověče. Pozor, tak to nějaký klacek bude, kámo. To nějaký klacek bude, protože toho jako moc nepřitahuju, ty kráso. Tak pojď, je to válka s ním, je to, no dobrý, tak to bude něco hezkýho. Já jsem to asi podcenil, pojď, tady už ho vidím dole, to je on. Tak pojď. Nebo to je jiný, tak teď jsem z toho zmatený jak kapr před Tokiem. Já ho mám ještě 15 metrů, to nemohl být on, pojď. A moc se necuká, což je super. Pojď, kamaráde. Za chvíli se nám to tady objeví. No, možná to bude něco zajímavého. Pojďte, kluci, kde je ten můj kapr, tyjo? Netáhnu já botu náhodou. Jo, tady je dole. Jo, to bude ten kamon. To bude ten běžnej, nebo jak ho nazvat. Tak pojď, vytahuju. Je to ten mirror, nekecej. Ty kráso, Takže ty jo, a jako má 6,6 kilo a je to teprve bronzovák, jo? Na sejra, ty máš rád sejra, kamaráde? To jsi mě trošku překvapil. Dobře, takže pojďme se podívat, jak jsou na tom tady tito kapříci, handbok. No, bere i čís, jo, takže to jsou tady správně. Trosu tady správně, no dobře. Pojď ještě jednou, tak teď to bude na potřetí. A jedem. Ty kráso, tak toto je hodně veliký. Tak toto bude veliký kapr. Kámo, toto bude veliký kapr. To bude mít 10 kilo určitě. No, tak to bude nadlouho. Tak tento bude hodně velký. Já jsem teďka dal to závažičko trošku níž. Teda to závažičko. Tu návnadu trošku níž. Natáhl jsem mu na metr pod splávek. A toto teda, tak tady si teda dáme. Že tu mám na 90 a nejsem schopen ho vůbec vytahovat. No, tak toto bude jako maciček. Hele, pozor, na dně nepraskne ten vlasec. Hele, mělo by to všecko vydržet, jako. Mělo by to všecko vydržet, ale nedaří se mě ho přitahovat, musím si ho takhle pomalejch. Tak, pojď. Ať mě nepraskne ten vlasec. Tak to jsou zvědavej, co toto bude. Buď tahanu botu, ne, ta by se tak netřepala. Tak opatrně. Opatrně. Pojď, opatrně, tak a jdeme. Ty kráso, pozor, ať mě to nepadne, ať mě to nerupne ten vlasec. Tak, vytahuj ho. A co to bude? 12,05 macek kapr. Ty kráso, a ten teda už je 12 kilo. Ty kráso, no tak jsem ho dostal na ten svůj prut. Ty kráso. Tak, ten si dává na čas. A pojď.
Pojď, kamaráde. A tento zas vypadá, že bude velikej. Protože se mě to hodně šponuje. Tak, tahám. Ať to nerupne. 28 metrů teprve, takže to bude na dlouho. Ale já jsem to měl nahozený daleko, na 30 metrů. Já jsem měl přes 30 metrů, možná 33. Takže... Toč. Mám na 70 tu brzdu. Ale on se mě nevzdaluje, takže... To jenom musím přitahovat. Brzda drží, takže... Ajajaj, pozor. Pomaličkejch. 23. Jo, tak to bude něco velkýho. To by mohlo mít přes 10 kilo. Klidně 12. Cítím, že by to mohlo mít klidně 12 kilo. Ajajaj, pozor. Tak. Jsme na 12, 11 metrech. Metrů, tak už jsem ho dost jako přitáhl. Ty pozor. Ty kráso, tak teď se hodně jako cukl. Tam to bylo nebezpečný. Mám ho na 7 metrech, 6 metrů. Už se začíná tady jako cachtat. Tak to jsem zvědavej. Už ho tady vidím. Ten bude velikej. Pozor na něho. Tak teď vytahuj ho. A pojď za tátou. 13,40 kg, ty kráso. A furt je to stříbrňák. Tyjo. Tak to je hodně velký teda klacek. 13,40. Nakonec to nebylo jako vůbec jako špatný. Tady toto jezero se mně jeví jako docela zajímavá lokace. Pojďme se na to podívat. Takže ty grass capry, ty jsem lovil tady. Tady těch sádkách, nebo jak to říct. A teď jsme tady u tohoto jezera, nebo rybníku, nevím co to je. A tady jsme teda lovili ty common carpy a ty mirror carpy. Na co jsem to lovil, hele, mám tady harpunu, tento navíják z 13,7, lasec 15 kg, plovák, jedničku háček, no a šli potom síru jak slípky po soplu. Máme tady common carpa 13,40 stříbrnýho, už to byl pěkný klacek. Grass carpa 16,19 a mirror carpa stříbrnýho 11,10 kg. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn, no a zatím čau bando. Hele, jako bych si tady mohl vzít ještě jiný auto.